Jeden, jeden, jednu dobu tady vlastně prostě byla velká vlna, velký příliv čínských filmů. A, a jako to prostě, mě to bavilo, mě to fakt bavilo, ale, ale je to prostě jiný, že Oni mluví to tam, ho, dve, a teď vlastně ty musíš do toho říct normálně to slovo. Ale on přitom to působí a ja! Takže ty uděláš jako, byl jsem tady!